Ahoj, ahoj, tam to z dalšího Robloxu tady s Vendou. Mňau, čau. Dneska tady zase máme hide and seek, kde jsme tady čičinky. Minule se vám to mega líbilo, což jsem strašně ráda, protože mě to bavilo, já jsem si to stejně chtěla zahrát. Bohužel tady jsme měli takovou jako zkouškovou hru, protože jsme se na tebe nemohli připojit a chyděl mě. Já jsem sbírala jenom coiny, ale bohužel jsem nezískala tolik coinů, abych si mohla koupit další vajíčko na kočku. Když se tak vezme, tak je to strašně divný, že kočka se kupuje z vajíčata. Jako jo, je to hrozně divný. To je divný. Ale to vůbec nevadí. Já doufám, že dneska budu mít i štěstí na to, abych mohla chytat, protože co se budem, chtěla bych bejt chytač koček. Chceš? No, jako zní to divně, ale jako chtěla bych si to vyzkoušet, taky to je v té druhé roli, že jo? No jasně, já jsem dokonce byl i po druhý, když jsem něco tady jenom zkoušel a no, bylo to fajn. Já bohužel ne, takže já doufám, že budu mít tentokrát štěstí. Nevotovala jsem, že jsem nechtěla získat peníze, teda nechtěla jsem je utrácet, chápem se. Jo, teďka se někdo vybírá, vůbec nevím, kdo to je. To je super. Úplně na konci, no, škoda. Nějaký mine. Dobrá, to vůbec nevadí. My sbíráme coiny jako vždy. Tuhle tu mapu jsem měla teďka i teďka jsem hrála, ale to vůbec nevadí. A já prostě sbírám coiny jednoduše. Bohužel ještě za tu dobu, co jsme to jakoby od té doby, co jsme to hráli, tak bohužel nepřidali žádnou novou hru. Nebo mapu. Jo, nebo mapu, no. Bohužel nepřidali, no, což je hrozná škoda, ale updaty furt přidávají, takže doufejme, no. Doufejme, že brzo dorazí i nějaká nová mapa. Ale co si budeme, jako nemohli bychom hned po týdnu něco chtít, že jo? Tak jako to by bylo až moc takový rychlý nápor asi i na ty tvůrce. Takže budeme muset hold čekat. Já bych určitě chtěla i dneska někoho zachránit. Zrovna snad někoho už možná chytil, jo, dokonce dva, aha, tři, čtyři, On tam není. Já zachraňuju, nechte mě! Dobře, tak proč, já nechám, proč ty kočky jdou k tomu týpkovi? No tak on je furt u nich, že jo? O to dne. No jasný, ale zachrání oni jdou tím směrem. Ježišmarja, ta kočka je dement, dobře no, tak. Víš, jako on jde furt k ním, já nechám, proč nejdou pryč. Chápeme se, víš, co myslím. Já tě vidím, dej, pojďte nás zachránit, o ne, dobré, jsem zachránil taky, tak ne, už zase jsem chycený, btf. Jo, i ty kočky, pojďte se, musíte jít dál, chápeme se, víte, co myslím, jako jdou dál, já už běžím, já už nevím, ježišmarja. Prostě on se tam objeví vždycky, když mě někdo zachrání, chápete? Zase. Jak no, je jasný, to? Ale protože seš, chápeš, že on tam je, tak zdrhej. Ale já furt se snažím zdrhnout, ale on to nešlo. Pomalu. Ne. Jo. Já nechám, proč jsou furt tam, chápete to? Že to já už tam nepůjdu, já už tam nejsem. Super. Dobře, to je nějaká holka je schovaná, dobře. Ty seš při sebě schovaná kde? Já nikde, teďka za mnou jdem. Aha. A já tady nemůžu rychle. Ježišmere, utíkám. Ten týpek nejde za mnou a já už nikomu nepomáhám, protože ty kočky jsou pěkně blbí a jdu si tady sbírat coiny, jo? Retardovaný kočky, jinak teďko jsem viděl, že nějaká kočka, tak tady měla skin za nějakého, ježiš, jednorožce, což bylo docela vtipný, že, no má takový klasický ten rainbow unicorn. Prostě 6 koček tam je chytlejch a jako co? Já chápu, že chtějí pomoct, já bych jim ráda pomohla, ale když oni jsou prostě na místě, kde on furt jakože je, že trošku oni neodejdou dál. Navíc tady vzadu jsem ještě nebyla, takže to aspoň tady vyzkouším, že jo, se beru chápu. Si. Jde. Já jsem tě tady našel i. No konečně to napadlo, že jdou dál. Teďko se celý ten jejich houf posunuje kam jinam. No ale jako, tyvego ten, už jsem chycená jo, ten týpek je nějaký rychlej. Jo fakt, počkej, kde jo, seš? Jakože, ne už dobrý, už mě nějaká kočka zachránila. Jakože on je fakt rychlej. No překvapivě mě kočka zachránila, nebude to pas. Jo, jasně, no, ticho. Já, on mě vidí teďko prej, no ale já teda nevím, já jsem to teda nikdy neviděl, když jsem teda chytal, jo, já jsem nikoho neviděl. No tak ono to je jedno, on stejně furt má tam zábavu tady uprostřed. Víte co, oni se tam pomáhají stejně sami, proč já tam lezu, Tady za chvilku už to skončí, typuju. Já si tady seberu prostě ty zbylý coiny, že jo, aby se neřeklo. Vidíte, mám skrásný paráda. 8. Dva chytil, který i umřeli, viděla jsem, myslím, že tam někoho, ale to vůbec nevadí, jsem ráda, že mezi nima nejsem já. Tentokrát tady máme vajíčka, tu jsme měli, a pak tady zase růžový kovboj, ten byl dobrý, jako. Růžový kovboj. A ten mythical je dobrý. Kouknem dál, sice, tady se mi moc nelíbí, ten jako ten, jo, a pak je tady chytač, okej. Má to cenu teďka utrácet, možná bych šetřila, dokud se tam neobjeví nějaká hezčí, protože jako jediný co, tak tuhle tu první máme a líbí se mi tahle ta poslední, ale jako malá šance na to je, aby jsme jich získali, takže myslím si, že je
nebo zbytečný utrácet ty peníze, který máme to celkem jako dost našetřený, takže šetříme. Já šetřím na těch 250, já už mám 153, takže už šetřím. No, tak to už je dobrý, tyjo. Tak, bude to maky? Ne, to mohl jsem to být, tyjo, já, a kdyby to šlo ještě jeden. Jedno. Ne, no, já to měla zase o jedno a byla bych to já. Aha, takže já jsem to měla zase já takhle, no, tak dobrý, no. Nevadí. My jsme teď je... Laborka, ne, to je zase ta samá mapa, jako byla předtím, tak. Já ta samá mapa a já jdu pryč, protože tady nechci bejt, takže zahnu opět sem doleva, tady vezmu, tady už vím, jak všech, kde jsou ty coiny. Ono jako, oni jsou prostě na stejném místě. Jo, to je fajn, no, aspoň i když se respawnujou, to je taky dobré. Ježišmá, gravitace bude malá, jaj. Malá, tak to nemůže moc skákat, že jo? No, jakoby můžeš, že se dostaneš i jako lépe na nějaký určitý místa, to už jo, mám, myslím, to že měli vysoký. I minule. Jo, já myslím, že to je opačně, to je jedno, chápala se, stává se. Jo, a když uděláš to, že vyskočíš jako do vejšky a potom rovnou dáš to kvéčko, tak úplně doletíš do úplně hrozně daleko. A jo, ty bych jak úplně turbokočka. Turbokočka, turbo... dobrý no. Aj, tady jsem ještě nebyla. Vidíte, já by budu věci, vzadu, tady jsem ještě... Jo, úplně vzadu, tady jsem nebyla. Jako, ale tady, já jsem teďko předtím taky tady někudy šel a tady to tady nebylo a ani. A mi, že to tady nebylo, mě to taky jako, myslím si, že já jsem vlastně zahla tady dolů a zase mě to vedlo na tu druhou stranu. No, nic. Já nevím, je možný, že třeba náhodou nějaká ta, nebo tahle ta mapa, nebo i ta jiná, tak jestli náhodou se vždycky jako třeba trošku nezmění. Ale nevím, nepovím ti. Jako bylo by to určitě super, rozhodně, ale taky nevím, no. Jo, rozhodně, rozhodně, ano. Já, jako on je tam vepředu, ať se tam klidně chytá, já na ně dlabu. Já tady taky, já se jí prostě takový... chodím. Jo, přesně, jak tady nejsme týmový hráči, jo, prostě každý sám za sebe. Každý si chytá svoje vlastní coiny. Přesně tak. A já si myslím, že se tam vždycky někdo najde, kdo jim pomáhá, protože zatím to tak jako vypadá. Takže dobrý, v pohodě. A za chvilku, proč už jsme jenom my dva, protože já to koukám, že už jsou jenom 4 kočky, jo? To je v pohodě. Jo, je to v pohodě. V pohodě. My tady běháme. Jo, my tady prostě chytáme si, sbíráme si coiny, že jo. My jsme poměrně jako i daleko od toho týpka. Já doufám. No i když, je tak v polovině. Stále 4 kočky. A podle mě on neví teďka ani kde jsme, takže čeká, než se mu to objeví. Ale dle mého teda to je rozšířený jak trochu. Jako jo, já jsem tady to tady třeba vůbec neměl, tak já nevím, hele. Ale líbí se mi to. Ty bobo, tady je to až úplně, jo, to už jsme šli vlastně. Pohodě. Tady jsme nechali ještě coin, vidíte to? Tamhle máme coin. Teďka si říkám, ten týpek tam furt stojí, tak jako jak mohl chytit všechny ty kočky? Já vůbec nevím, jestli je nechytí jenom na začátku a pak čus. Ne, teďko tam chodí, on teďko jde za mnou. Kurňa, on je úplně dozadu, maky, je tady. I see you. Učíkaj. Kurňa, zdrhám. Já jsem se zasekla. Pak. No, to není dobrý. Kurňa, on jde po mně. Ne, jde po mně. Dobrý. Jde po tobě? Tak dobrý. Ne, to seš ty? Jo. My jdeme tady spolu? Jo. Jako fakt? Jo. A já že kdo to tady furt jde za mnou? Ale dobrý, ne. Hele, 3 sekundy. Nevím, máme je to. Je týpek furt u nás? Ne, není, to dobrý. Ty, máme ale dost jich jako chytil, ty zbylý dva, tak podle mě byly někde schovaný. Tak, mám 214 coinů. Ty kráso, já tady jenom 188. Okej, okay. To jakože, myslím, že za chvilku už na to konečně budu mít, no a ještě to chvilku potrvá. Teďko by se mi líbilo, kdybychom měli tu druhou mapu, nebudu lhát. Jako jo. A jinak, Maki, víš, kdo je VIP kočka? Já jsem VIP kočka, protože můžu do nový lokace tady. Jak to, že tam můžeš jít? No, já jsem se přidal do skupiny. Ježiši, já teda ještě ne, ale asi to pak taky udělám. Bohužel, opět nechytám, fakt je na to malý procento. Ono tady, co si budeme, je dost hráčů. Děkuji. A zase máme tuhle lokaci, bože můj. Bylo to teďka 2-2, ale bohužel zvítězila tato. Tak teďka se přesvědčíme, jestli to vzadu je stále rozšířený nebo ne. No, je to tady teďko. Jo, tak nevím, předtím prostě asi jsme si toho nevšimli, nebo nevím. Nevím, jako takový trošku divný, nicméně, co bude? Zase malá gravitace. Mně ale nepřišlo minule, jo až teďka mně přišlo, že předtím se mi to nějak neudělalo, takže jsem neskákala jakoby nějak extra vysoko. Divný. Vůbec, jakože jsem skákala prostě normálně. Prostě u Maky je normální, že takhle kočky prostě skáčou vysoko, jo? Ne, mě právě vůbec neskákala vysoko minule. Že jako prostě jako, ne. Řekla si kočka, ne, nebudeš skákat vysoko. Takže neskáču vysoko, jsem teda opět v té zadní části a sbírám coiny. Sice vepředu tam jsem viděla, že tam jsou 3 kočky chycený, ale na ty pěkně taky zasedla bemu. To teda. A
jdeme sbírat koiníčky. Už mi chybí necelých 40 coinů, abych teda měla tu lepší čiču, což jako není špatný. A možná bychom to mohli i jakž tak jako nazbírat. Co si budeme, mám ještě 2 minuty. Jo, já to nazbírám úplně v pohodě, já už jenom nějakých 7, jo, takže... Tak cajku. To je pohoda. Sakra, ty kočky se přibližují sem, a jenže ten chytač taky. No, tak asi půjdeme zachraňovat. No, on je zrovna tam, jakože tam. Ne. Maki, pomoc. Jo, vidím tě. On je u tebe. A potřebuji jeden coin. On je u tebe, tak musíš chvilku počkat. Není u mě. Až teďka není u tebe, ale předtím byl u tebe, víš? Zůstaň, stoj! Dík, jsem furt na místě, kde jsi ty? No tady ne. No, tak mě zachraň. A ona tě zachraňuje, ta jiná kočka. Aha, dobrý, no, tak pardon. Teďka jsme byli potichu, jo. No, Maki? On se tu objevil totiž. Já to vidím. On ti chce taky chytnout. Zachraň mě! Já? Tak nic, no. Tak jsme Maki umřeli. Tak si mňouknem. Já jsem si mňouknul. Tak. A ahoj. Hej, to je kemper. Kámo, to je kemper. On stojí u mě. A teďka vidí jenom tu kočku. A je dobrý, že vy vlastně vidíte i ty kočky, taky můžete tady tím naproti, ale bohužel oni to tady jsou všichni kočky, který nic nedělají, takže já umřu. Nevadím. Sice jsem nezískala všechny coiny, mám 229, což je jako už taky dost, takže vem do, bohužel, tady. Já to jdu koupit. Čičinky se nám nezměnily, takže to stejně nemá smysl, kupuj. Páně, aha, ooo, jako hezká číča, nebudu lhát. Ale je to ta nejhorší, jo, takže je to celkem škoda, ale já si ji teda teďko dám, protože je fakt hezká, jo, koukni na ní. Mám takovouhle pastelovou, kde seš? No počkej, jdu k tobě. Stůj. Jsem, skáču. Stůj, jak mám vidět, když skáčeš, ty vole. Tady. No jo, jako není to špatná, jako vyblita, ale dobrý. Jak vyblita? Hezká pastel, jako není modrá. To nejhorší, ale mohlo by to být lepší. A můžu já za to? Jo. Ty vogo... Furt dávaj tu jednu a tu samou, bože. Já nevím, jak vadný. Chytá nás nějaká Adélka. To je špatný. Takže seberám si tady coin tady vzadu, aby se neřeklo, že jo, tam necháme, tady ten coin a teďka už jdeme pryč. Teďka možná bychom mohli jít směrem doprava, protože furt chodím doleva, tak teďka půjdeme doprava. Tady sice mi přijde, že těch coinů tolik není, nebo asi jako pravděpodobně jich tam je dost podobně, ale tak nevadí. Ježiš, už mi z toho začíná hrabat z tý minihry, promiň, 3 kola, který jsou úplně jedny a ty samý. No jo, teďka to je pravda. To je trošku už fakt divný, ne? A jo, asi nějaký bug, nebo nevím. Nevadí, já aspoň získám poslední 2 coiny, já mám teda 250. Asi si je budu šetřit, protože tam, co tam teďka jsou ty kočky, tak se mi moc jako nelíbí. Nebudu kecat, moc se mi jako nelíbí a radši si počkám na nějakou, která se mi jako už bude líbit. Tak, to se počkáš dlouho. To asi jo, možná do příště, ale to mi vůbec nevadí. Já si myslím, že to bude stát za to. Já nevím, kde je ten chytač, ale to je jedno, burst. Prostě jo, tamhle. Šel doleva, dobrá. Jako trošku z toho skákání mě už jako nablítí, jo, nebudu kecat. No jako je to otravný furt, jak že... skáčeš nahoru jak idiot. Jako to mi nevadí, ale mě vadí, když jsi třeba někde veš a chceš jako se skočit dolů, tak ti to úplně vymrští nahoru a že jako ta kamera se ti jako trošku bugne do těch jiných textur, tak to se mi jako nelíbí. No jasně no, je to napěst, ale že 3x za sebou to už je fakt divný, ne? Vendo, stěžuj si, teďka jsi v grupce tam, tak si stěžuj. To takhle nefunguje, Maki. No tak máš smůlu, tak si nestěžuj. Budu, tobě. No mě to nezajímá. Hele, ten týpek je nějaký retardovaný, ne? Ten vůbec nehraje, mi přijde. No, já nevím. No, nikoho nechytil, 13 jich je furt tady, jo, takže... Podle mě jenom kouká, nebo něco takový, jo. A tak to je taky dobrý, ne? My jsi taky nechtěli koukat. Pozoruje, ano, přesně tak. Ono číhá. Ano. Správný chytač musí vidět nejdřív svojí kořist a pak jí polapit. Bože. Už je tady, tak ještě tady si sebrem coin. No, tam fakt jak jenom stojí a kouká. Ale teďka trochu šel po mně, ale přijde mi, že možná hraje na mobilu, nejsem si jistá, ale možná hraje na mobilu, takže je takový pomalejší a než si někam otočí, tak to trvá. Jo, takhle, no tak to bych se nedivil. Ale tím pádem líp pro nás, protože máme hezky klid.
a sbíráme coiny. A ještě 20 sekund. Ještě docela, tak ono to rychle utíká, jako, co si budem, podle mě za celou hru nemůžete sebrat všechny coiny, to podle mě je nereálný, ale hodně jich jako sebrate, takže to je jako fajn. Ještě jeden, mám 50 coinů. Krása, já mám 323. A tady to taky ukončíme, mám takové hezký číslo, takže jsem ráda. Mapy, jo, kočky se nám změnily. Sombrero, to se mi jako moc líbí a tady, jako ten dráček je hezký, ale ještě si možná počkáme do příště. Já doufám, že se vám to líbilo, určitě si to zahrajete, protože to fakt skvělý. A napište mi tak do komentářů, jako máte čičinku, my se uvidíme u dalšího videa, takže se mějte krásně a čus. Čus.